Dobrý den, já zdravím všechny zájemce o pěstování zájmových rostlin. My jsme si společně ukázali přehled všech takových velmi významných a významných skupin sbírkových rostlin. No a pokud si dobře uvědomíte, o čem jsme společně na pěstování zájmových rostlin hovořili, tak vám musí být jasné, že drtivá většina tady z těchto rostlin, které jsme společně zmiňovali, tak jsou rostliny, které nejenže nepochází z České republiky, ale nepochází z velké většiny v případu ani z okolních zemí a nepochází ani z Evropské unie. To znamená, že na naše území se tyhle ty rostliny musely nějak dostat. No a pokud se u nás k nám museli nějak dostat, tak se automaticky dostáváme při pěstování drtivé většiny sbírkových rostlin do kontaktu s úmluvou o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy volně žijících živočichů a rostlin, které znáte pod zkratkou CITES. Znamená to tedy, že ve většině případů a ve všech skupinách, které jsme společně procházeli, tak existují rostliny, které jsou chráněny mezinárodně na základě tady této úmluvy. Já bych si dovolil tady v této části využít našeho materiálu, který jsme připravili pro botanické zahrady a pro sbírky rostlin v rámci projektu TACHR, v rámci něhož vznikla komplexní metodika uchování genofondu ex situ rostlin, do nichž samozřejmě problematika sbírek zájmových rostlin automaticky zapadá a automaticky patří. My jsme v této publikaci se pokusili shrnout všechny problémové okruhy, které souvisejí s držením rostlin. No a jedním z nich, jednou tady z těchto kapitol, je problematika držení rostlin, které jsou na seznamech v rámci právě úmluvy o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy volně žijících živočichů a rostlin. A já bych si dovolil s vámi ne legislativu, ale důležité prvky, které s tím souvisejí pro vás, jako pro pěstitele zájmových rostlin, které s tím souvisejí. Vůbec první asi problém, který tady je samozřejmě filozofie. Tady je to úmluva o obchodu, nás jako pěstitele obchod zajímat nemusí, že jo, co se týká vůbec obchodu jako takového. My jsme pěstitele, my nejsme obchodníci, ale zajímat nás to musí a dlužno podotknout, že my jako pěstitele jsme jedním z těch hlavních terčů, na které je tady tato úmluva zamířena. To znamená, naše existence je jednou z podstat vzniku tady této úmluvy. Filozofií úmluvy CITES je ochrana volně žijících živočichů a taktéž ochrana volně žijících rostlin, s tím, že rámcově se poměrně výrazně tady tato úmluva liší od klasické druhové ochrany, protože klasická druhová ochrana třeba na státní úrovni tak primárně chrání odběr rostlin z té přírody přímo, rovnou a explicitně. Zatímco CITES úmluva ty rostliny před odběrem z přírody chrání zprostředkovaně, a to sice tak, že zásadním způsobem omezuje možnost obchodování a volného přesunu tohoto rostlinného materiálu, především mezi jednotlivými zeměmi. Signatářů zemí, které se účastní na CITES, je něco přes 180, no a všechny tedy signatářské státy jsou povinny tady tuto úmluvu dodržovat a jejím základním principem je tedy filozofie, že pokud nemohu danou rostlinu z dané země vyvést, respektive nemohu danou rostlinu do další země dovést, pak ji budu tedy chránit před tím, že bude vyjmuta z přírody a bude dále přesunuta. To je základní filozofie CITES, kterou je poměrně dobré mít na paměti, především v souvislostech, jaká nařízení platí a jaké výjimky
z těchto nařízení jsou možné. To znamená, primárně jde o ochranu likvidace přírodních nebo v přírodě se vyskytujících rostlin a ochrana není taková, že by byl zakázán odběr z jejich přírody, protože to si státy Evropy třeba ve státech Afriky nemohou dovolit, to je vnitřní z věcí každé země, ale bráněno je vývozu, předpokládá se, že tedy člověk, který pochází třeba z Holandska a má rád rostliny Madagaskaru, tak je může krásně pozorovat na to Madagaskaru, ale už si ho z toho Madagaskaru nemůže vyvést a současně s tím si je nemůže do toho Holandska dovést. A skrze tento princip je ta rostlina na tom Madagaskaru chráněna. Je to trochu, nebo ne trochu, ale je to úplně jiná filozofie, než na kterou jsme v uvozovkách normálně zvyklí z klasické druhové ochrany, která ochraňuje třeba biotopy nebo ochraňuje přímo ten druh před jeho exploatací z přírody. Takže to je první taková důležitá věc, kterou je třeba mít na paměti. To znamená, že z těch rostlin na tom daném místě, v té dané zemi se můžete krásně kochat, konec konců v mnoha případech i v těch jednotlivých státech ty rostliny nejsou státem chráněné, takže dokonce i v té zemi si je z té přírody můžete vzít, jo, pokud nejsou chráněny v rámci druhové ochrany přímo v tom dané zemi, tak vy si ji normálně můžete vzít, pokud nepoškodíte její biotop a blablabla podle toho, jaké platí tam zákony, ale už ji nesmíte vyvést. No a předpokládá se asi nějaká vnitřní konzistence lidského organismu, že pokud si ji nemůžu vyvést, tak ji logicky nebudu ani trhat. Já osobně za svoji osobu v tom až tak moc logiky nevidím, ale CITES tady takto funguje. Proč je to pro nás důležité? Když se podíváte potom, jaké rostliny do tady této úmluvy spadají, tak jsou to všechny rostliny, o kterých jsme mluvili, mezi sbírkovými rostlinami. Tak. Jak to vypadá, jak to funguje? Problém je nejenom v tom převozu, že tedy musíte nebo že nesmíte danou rostlinu přesunovat z jednoho státu do druhého, kteří jsou signatáři tady této úmluvy, ale současně danou rostlinu v místě jejího nepůvodního výskytu nemůžete legálně, pokud k tomu nemáte doložení, tak ji nemůžete ani držet. Protože jenom těžko budete v České republice vysvětlovat, že budete pěstovat rostlinu, která je endemická pro Madagaskar, protože jste ji tady od nás z přírody vzít nemohli, ale museli jste ji nějak získat. Takže si musíte pamatovat na to, že nejenom, že ty rostliny nesmíte vyvést, ale pokud je držíte, tak musíte být vždycky schopni prokázat jejich původ. To znamená, jak jste danou rostlinu získali, jak jste ji nabyli. To je velmi důležité z praktického hlediska. A pamatujte si to nejenom pro CITES, ale platí to samozřejmě i pro druhy Bernské úmluvy. Platí to konec konců pro všechny zvláště chráněné druhy v rámci legislativy České republiky. Konec konců to může do vysoké míry platit taktéž o druzích, které jsou zemědělské. No a bude to platit v podstatě o všech druzích, které nerostou na území České republiky a jsou využívány k vědeckému a komerčnímu využití v rámci aplikace Nagojského protokolu. Takže myslete vždycky na to, že pokud takováto rostlina se na nějakém takovém seznamu nachází, tak vy vždycky musíte být schopni prokázat její původ. A to je ohromný problém, protože ty seznamy se mění. A mění se obvykle tak, že se rozšiřují. To znamená, do těchto seznamů, ať už se jedná o zvláště chráněné druhy na území České republiky, jedná se o CITES druhy a podobně, tak jejich seznamy se neustále rozšiřují. A dalším obrovským problémem, který jste možná na legislativě řešili taktéž, je ten, že zatímco obecně pro vás jako pro občany platí prezumpce neviny, tak v případě držení rostlin platí prezumpce viny. Tím, že držíte rostlinu, tak jste primárně vinni. A nevinni jste pouze v momentě, že jste schopni prokázat legální původ rostliny, kterou držíte. To je velmi důležité.
To je velmi důležité a mějte to na paměti. Jo, mějte to na paměti, že v podstatě, pokud máte nějakou sbírku, ze kterou se třeba chcete kdekoliv, jakkoliv chlubit, nebo nedej bože s někým něco budete vyměňovat a už vůbec chraň vás Bůh něco prodávat, tak musíte vždycky myslet v rámcích předběžné opatrnosti a mít evidovány původy veškerých rostlin, které ve sbírce máte. Pokud si vzpomenete na samý začátek našeho snažení u sbírkových rostlin, tak si vzpomenete, že jsem poměrně sáhodlouze mluvil o problematice evidence rostlin. Evidence rostlin není jenom o tom, abyste poznali, který vlastně kultivar máte a který z těch dvou kytek, na které koukáte, které jsou úplně stejné, tak který je který. Ale současně, abyste tedy věděli, kde se ta rostlina v té vaší sbírce vzala. Nevím, jestli vám to někdo na legislativě řekl, ale tohle je prakticky jedna z nejdůležitějších věcí. Jinak samozřejmě, pokud jste soukromí pěstitelé, tak v podstatě nemusíte nikomu nic dokazovat, prokazovat, pokud na vás nepřijde udání. Pokud jste právnická osoba, nebo jste podnikatel, nebo s rostlinami nakládáte v tom slova smyslu, že třeba za úplatu pronajímáte, nedej bože prodáváte, pak samozřejmě nemusí nutně o udání, ale jste evidovaní a kontroly na vás můžou přijít kdykoliv, jakkoliv. Takže, co se týká, jenom pro shrnutí, co se týká CITESu, tak v rámci CITESu jsou chráněny především rostliny, které jsou ohroženy na svém bytí. Ty, které jsou ohroženy na svém bytí, především proto, že jsou exploatačně využívány člověkem, tak jsou obvykle na seznamu v té příloze, která se označuje příloha římská 1. V příloze římská 2 jsou potom další rostliny, které mohou být při intenzivním využívání ohroženy přímo na své existenci, plus jsou v té příloze číslo 2 rostliny, které jsou velmi podobné a při praktickém pohledu neidentifikovatelně odlišitelné od CITES 1 druhů. Největší počet druhů je samozřejmě v CITES 2. V CITES 1 jich až tak moc, co se týká rostlin, až tak moc není. Zatímco CITES 2 jich je extrémně mnoho, já nechápu lidi, co jsou schopni je třeba poznat, ale asi ano. Kromě toho existuje ještě velmi omezený počet CITES 3 druhů. To jsou druhy, které jsou na seznamu především na žádosti jednotlivých států. Jsou to tedy druhy, které jsou ohroženy na svém bytí především ve svých domovinách, tedy v té dané zemi. Tak, co na tom seznamu je, tak k tomu se dostanu samostatně. Já jsem připravil jakýsi přehled, které skupiny rostlin se na tom seznamu nacházejí. Pojďme se podívat, tedy jak to funguje. Jak jsem říkal, primárně tedy existuje seznam živočichů a rostlin, v případě živočichů volně žijících, v případě rostlin planě rostoucích, rozděleny jsou do části 1, části 2, části 3. Co se týče dalších úprav, tak Česká republika je součástí Evropské unie a Evropská unie přijala pro svůj v podstatě celní prostor podmínky, které jsou přísnější, než je vlastní úmluva CITES, tak bych jenom upozornil, že přílohy CITES 1, 2, 3 tak jsou de facto pro Českou republiku neplatné a v České republice platí nařízení Evropské komise, které zavádí vlastní systém příloh a seznamy tedy na tady těchto přílohách. Ty přílohy jsou pro změnu 4, ne přímo 3, ale jsou 4 a jsou označovány písmeny příloha A, příloha B, příloha C a příloha D. Nebudu to konkrétně popisovat, jenom základ, abyste tušili, o co jde. V příloze A jsou druhy citesové z přílohy 1.
Plus se v ní nachází některé druhy z přílohy CITESu 2. Současně jsou tam tedy ty druhy, které se v přírodě Evropské unie vyskytují, tedy vyskytují v té volné přírody a jsou současně chráněny legislativou jednotlivých zemí. Takže z příloha A můžete chápat, že je jednička, která je rozšířená o specifické druhy z přílohy 2. Příloha B je v podstatě celá tvořená druhy z přílohy CITES 2. V omezené míře se tam vyskytují taktéž druhy z CITESu 3 a ve velmi omezené míře jsou tam i druhy, které nejsou na seznamu globálního CITESu. Vesměs jsou to invazivní druhy, které se nesmí dovážet. No a konečně příloha C. Příloha C, tak na ní se nachází především druhy, které jsou v příloze 3, plus několik málo druhů, které v rámci CITESu chráněny nejsou. No a konečně je tam příloha D, jejíž analogii v těch základních přílohách CITESu nemáme. To je speciální čtvrtá kategorie Evropské unie. Když se podíváte, tak to je skupina, kde se v omezené míře nacházejí některé druhy z přílohy CITES 3, ale ve většině případů to jsou druhy, které v CITESu vůbec nejsou a jsou to druhy, které u nich je především samozřejmě tedy problém při pěstování v Evropské unii, protože vesměs se jedná o druhy, které jsou vzácné, ale současně využívané na území Evropské unie. Co se týká nakládání s druhy přílohy C a přílohy D, tak je poměrně volnější než v případě nakládání s druhy z přílohy 1 a přílohy 2. Ve své podstatě tady stačí oznámení o dovozu, po případě mohou být ty legislativní nástroje nahrazeny rostlinolékařskými dokumenty. Tak, co se týče vědeckých institucí a podobně, tak to nás asi tady v tomto kurzu nemusí zajímat. Snad jenom nejdůležitější pro nás je tady z této části, že tedy tím hlavním kontrolním orgánem v rámci CITES je Česká inspekce životního prostředí, která na jejich bedrech tedy leží kontrolní činnost na tady tomto poli, tedy samozřejmě jak na poli dovozu, vývozu, tak na poli kontroly držení, respektive legálnosti držení jednotlivých rostlin. Pro nás z hlediska botaniky a z hlediska pěstování tak je ale důležité, že byla vybrána záchranná centra CITES. To jsou tedy zařízení, které přijímá rostliny, které byly zadrženy v rámci dovozu do Evropské unie. Po případě samozřejmě tedy ve smyslu potom fytosanitárních předpisů jako chráněné zóny. Takže na území České republiky jsou to 4 botanické zahrady. Je to Troja pro kaktusy, sukulenty, orchideje a potom samozřejmě cokoliv dalšího, pokud to tam spadne. Pardon, to je Bzůk, omlouvám se. Botanická zahrada Univerzity Karlovy, botanická zahrada hlavního města Prahy jsou ty samé rostliny plus další, to znamená kaktusy, orchideje, cibuloviny, hlíznaté rostliny, cikasy, jako včeleť a stromové kapradiny. Botanická zahrada Liberec pro různé taxony podle dohody a Přírodovědecká fakulta Masarykovy univerzity, respektive jejich botanická zahrada pro kaktusy, sukulenty, kapradiny, cikasy a popřípadě další podle dohody. Co se týče zákazů a omezení, tak bych si dovolil vybrat jenom nejdůležitější věci bez nějakého právního pozadí, co byste měli vědět.
Měli byste vědět, že druhy, které jsou na seznamu A v rámci legislativy Evropské unie, tak se zakazuje, explicitně zakazuje obchodování tady s těmito druhy. To znamená, jak to jakýkoliv prodej, jakékoliv vypůjčení a podobně související s nějakými úplatami. Výjimku tady z tohoto zákazu lze získat. Příslušným orgánem životního prostředí jsou krajské úřady a ty se vydávají podle certifikovaných formulářů na základě žádostí. Výjimky, respektive odchylky z nakládání s CITES druhy jsou, je jich spousta a je potřeba se podívat do příslušné legislativy, pokud se toho vašeho záměru daná výjimka týká nebo ne. Co je pro vás důležité? Pro vás je důležité, že tedy CITES 1 se nesmí dovážet, vyvážet a na území Evropské unie se s nimi nesmí obchodovat, pokud na to neexistuje explicitní povolení, respektive výjimka z tohoto zákazu. Co se týká exemplářů rostlin CITES 2, tak pro ty platí v jistých pravidla CITES 1, to znamená pro jejich dovoz, vývoz, jsou potřeba povolení, ale u mnoha rostlin existuje ohromná spousta výjimek, kdy to povolení dovozu a vývozu není potřeba. Pro vás jako pro pěstitele je asi nejdůležitější, že u obrovských skupin rostlin, včetně třeba orchidejí, včetně kaktusů a včetně třeba i saracénií, tak z CITES dvojky vypadávají ku příkladu semena. To znamená, ku příkladu semena nepotřebují povolení dovozu a vývozu přesto, že se jedná o CITES 2 rostliny. Jak už jsem ale říkal, vy budete potřebovat nejenom dovést, vyvést rostlinu, ale potřebujete prokázat její legální nabytí. Takže opravdu bude potom platit, že pro jakýkoliv exemplář, který se nachází na seznamu CITES 2, budete taktéž potřebovat prokázat legální původ. V tomto případě ale nebudete legální původ prokazovat povolením dovozu a vývozu, ale budete ho dokládat legálním způsobem nabytí. Právně správný a nejčastěji používaný typ prokázání původu je dokladem o koupi. Takže úplně nejlepší je mít vždycky nějaký doklad a na tom dokladu by měl být samozřejmě, jenom upozorním, by měl být identifikován, kdo vám to prodal, protože ten zpětně musí potom prokázat, že ta rostlina, kterou vám prodal, tak byla v jeho držení legálně. No a opravdu je vždycky dobré mít explicitně na tom dokladu napsáno, o jakou rostlinu se jedná. To znamená ne masožravka K9. Jak se to většinou prodává. Jo, takže byste měli na tady tohle brát zřetel a dávat si na to pozor. Je to potom samozřejmě problematické, protože máte spousty CITES 2 rostlin, u kterých si můžete teda ta semena víceméně legálně obstarat. Nepotřebujete na to vývozní, dovozní papír, ale uvědomte si, že ty semena kupujete proto, aby se tu rostlinu vypěstovali a ta rostlina potom CITES 2 už je. Takže vy musíte prokázat její legální původ a ten prokážete tak, že jste nakoupili semena. Jenom pozor při nákupu semen a jejich převozu přes hranice na fytosanitární opatření. Takže abyste věděli, co si můžete dovést. Ve většině případů to budou semena v originálním balení, která budou mít nějaký fytosanitární certifikát. To znamená, nejspíš to nebude velmi často starovat na semena, která si nazbíráte někde v té přírodě toho té místní země a pak si je budete převážet. A jste si možná na těch legislativních kurzech ukazovali, to znamená, že musíte, pokud se jedná tedy o CITES rostlinu
a jedná se o část, která podléhá úmluvě, tak musíte mít žádost potvrzenou žádost o vývozu a současně potřebujete žádost o dovozu, tedy vývozu z dané země a dovozu do České republiky, respektive Česká republika je součástí Evropské unie, takže se to vztahuje na území celé Evropské unie. Co se týče kontaktních míst, kudy mohou tedy exempláře CITES při příchodu do Evropské unie na území České republiky přicházet, tak jsou to letiště Praha-Ruzyně, letiště Brno a letiště Ostrava. Pro vývoz potom dále Karlovy Vary, Pardubice, Kunovice a samozřejmě veškeré ostatní celní úřady. Takže na to pozor. Co se týče jenom zhrnutí, to, co jsem říkal, koupě, prodej, směna nebo jiný převod vlastnictví exempláře CITES je možné pouze s písemným dokladem od původního vlastníka nebo kdo jej držel. Takovým písemným dokladem může být stvrzenka, faktura prodejce, nájemní smlouva, smlouva o půjčce, darovací smlouva a jiné. A musí zde být uvedena identifikace původního držitele a také uvedeno označení a podrobnosti o původu exempláře. Důležité je především identifikace původního držitele. Základem pro rostliny, které jsou na evropském seznamu A a B, jsou tedy, jak už jsem říkal, povolení k vývozu a povolení k dovozu. To znamená, musíte mít povolení ze země, ze které rostlinu vyvážíte, a povolení dovozu do země, do které ji dovážíte. Samozřejmě to je potom platné na území v případě České republiky jako součásti Evropské unie, tak je to potom platné na úrovni celé Evropské unie. Co se týká, jak už jsem naznačoval, těch, které jsou v příloze C a D, tak vyplňujete pouze oznámení o dovozu při vstupu do Evropské unie. Pouze v případě, že je to seznam z druhu C, který je v dané zemi chráněný, tak samozřejmě potřebujete i vývozní povolení. Pro nás, jako pro lidi, co pěstují rostliny, tak je vynikající jedna velmi důležitá věc, která souvisí mimochodem s tím, že rostliny nelze evidovat jako jednotlivce, jako třeba ty ovce, co se nám tady pasou za oknem, tak každá má svoje evidenční číslo. V případě rostlin to není možné, protože rostliny, jak jsme si říkali, mnohokrát se primárně rozmnožují vegetativně a není možné jejich trvalé označení. Takže samozřejmě neexistuje žádná páka, která by byla schopná dohledat úplně tady takovýto původ. To znamená, že u rostlin, které jsou zcela zjevně vypěstovány uměle, pocházejí tedy z množíren, tak u nich se v některých případech nepovažuje vývozní povolení, ale stačí pouze rostlinolékařské osvědčení, které současně je osvědčením o původu té rostliny. Jo, takže nemusíte, pokud se jedná o uměle vypěstované rostliny, tak nemusíte mít povolení pro vývoz, ale stačí rostlinolékařské osvědčení. Říkám stačí, že jo, získat ho je stejně komplikované, jako získat vývozní povolení. Tak, pro vás z praktických zkušeností. Získání povolení CITES je aktivita na dlouhé lokte. Nejdříve musíte podat žádost, která se týká vždy jedničky, dvojky, Ačka, Bčka a v případě některých potom i Cčka o udělení vývozního povolení. S tím, že ten se nepodává u nás, ale tohle povolení se podává v zemi, odkud ten vývoz tady těchto rostlin činíte. Obvykle je to samozřejmě spojeno s poplatkem, no a doba trvání je kolem jednoho měsíce. Podmínky a zvyklosti panující v dané zemi vývozu je potřeba si předem zjistit. Ano, to znamená nikdy, prosím vás, nevyvážet nic na blind, ale musíte vědět, jak to tam chodí, abyste všechno udělali tak, jak máte. Pokud rostliny kupujete, což se velmi často i ve sbírkách stává, tak samozřejmě byste to měli všechno domluvit dopředu, a tady takováto povolení obvykle by měl zajistit ten prodejce, který vám ty rostliny prodává.
protože on je v té zemi zběhlý a ví, jak to tam chodí. Samozřejmě to vždycky bude za nějaký poplatek a pak je třeba si dát pozor, aby v té žádosti nebyly chyby s tím, že bohužel v případě CITESu i formální chyby jsou důvodem pro zamítnutí žádosti. Takže nepřípustná je například chyba v adrese botanické zahrady, nepřípustné jsou překlepy ve jménech rostlin. Pokud to chcete zrychlit, tak je dobré si všechno dopředu připravit. Snad jenom bych upozornil na jednu důležitou věc. Musíte žádat podle názvů rostlin, které jsou přímo v té příloze, a upozorňuji, že názvy rostlin i jejich zařazení do čeledí jsou jinak, než je aktuálně platná nomenklatura. Takže nepodáváme žádosti podle platné nomenklatury, ale podáváme žádosti podle toho, jak jsou uvedeny názvy rostlin a jejich zařazení na daném příslušném seznamu. Tak, na základě vývozního povolení se potom podává žádost o vydání dovozního povolení do České republiky, které má na starosti výkonný CITES orgán, kterým je Ministerstvo životního prostředí. Žádost může podat pouze splnomocněný zástupce botanické zahrady. Zpracování žádosti trvá měsíc a stojí 1 000 korun. Pokud toho převážíte po vícero, tak je obvykle dobré dopředu informovat taktéž celní úřad, tak, aby nedošlo k zbytečné prodlevě. Většinou přepravujete tímto způsobem, že jo, živé rostliny, a je krajně nevhodné, aby na tom celním úřadu ty živé rostliny byly zadrženy na delší dobu. Takže je obvykle dobré dopředu dovoz oznámit na Českou inspekci životního prostředí a Ministerstvo životního prostředí. A pokud to jde, tak se vše snažit domluvit dopředu, tak, aby s tím nebyly potom zbytečné problémy. Kdybyste o tom měli zájem, tak snad jenom několik dalších informací. V naší knížce od stránky 119 je tedy souhrn toho, co je potřeba, když chcete dovést rostlinu ze zahraničí, což v mnoha případech je prostě nutné, pokud máte ty zájmové rostliny sbírkové, tak drtivá většina z nich, jak už jsem zmiňoval, roste mimo Evropskou unii, pokud chcete tedy rostlinu z přírody, nebo nejenom z přírody, ale že si ji koupíte v té dané zemi, tak bych snad jenom upozornil, že doklady CITES jsou pouze jedna stránka, kterou potřebujete řešit. Druhou zcela samostatnou stránkou jsou fytosanitární předpisy, které jsou ještě komplikovanější než předpisy související s CITES. No a poslední věc, na kterou nesmíte zapomenout, že neřešíte jenom doklady pro CITES, neřešíte jenom rostlinolékaře, ale řešíte celní správu. To znamená, že musíte mít taktéž doklady prokazující nabití těch rostlin a musíte mít nějaké potvrzení související s cenou té rostliny.